Bohužel včera jsme dostali taky rychlé góly na začátku třetiny. Řekli jsme si to s klukama v kabině, ať si dáme na to pozor. Bohužel to zase nevyšlo, tak tím jsme ztratili zápas. Tak jsem za něm rád, ale kdybychom vyhráli, tak určitě chutná ten pocit toho gólu lépe. Získal jsem puk ve středním pásmu, nějak jsem to tam posunul na levé křídlo Špagrovi a ten to tam dal na němu. Něma to vystřelil a bohudík mi to trefil do hokejky a propadlo to tam. Tak hráli jsme tady dva dny po sobě, takže s klukama si určitě uděláme nějakou regeneraci, vyvětráme trošku hlavy a půjdeme do toho zápasu s Dánskem s čistou hlavou a doufám, že vítězně.